den, milí diváci. S radostí vítám ve studiu Vlastinu Svátkovou, spisovatelku a herečku. Dobrý den, buďte u nás vítána. Děkuji, dobrý den. Já vás vidím moc ráda takhle nablízko, většinu z vás znám z televize, z různých pořadů. Vy jste žena, která je nesmírně zajímavá a má nesmírně bohatý život. Aspoň teda známe z bulváru. A já myslím, že v realitě to taky tak. A téma, které se snažíte předat dál, obzvlášť ženám, je, myslím, že pro všechny, nejenom pro ženy, ale vůbec pro lidi nesmírně zajímavé. A sice, které já mluvím za vás, hned vás pustím ke slovu. Ale jak mít to správné, zdravé sebevědomí? Můžu to takhle nazvat? Můžete to takto nazvat. A možná bych ještě dodala zjistit, kdo jsem, pochopit, kdo jsem, jaké mám reakce, proč se mě něco dotýká, proč mě něco zraňuje. Pokud já vlastně nebudu vědět odpověď na tuto otázku, tak budu vždy reagovat třeba neadekvátně, nebo mě budou určité věci bolet, nebo nebudu chápat, proč přitahuju partnery, jaké přitahuji. A to se vším souvisí. Čili to hlavní téma najít sama sebe. Tak se nedivte, že vás pozvali cesty k sobě. Nedivím se ničemu. Najít cestu k sobě. Jak to vůbec začalo? Kdy jste poprvé začala přemýšlet o tom, že je dobrý vědět, kdo jsem, jaká jsem, kam směřuju a co vlastně chci od života a od vztahu? No, ona to byla postupná cesta a dlouhá cesta. Vlastně mě bude 39 let v březnu a pořád jdu a pořád se učím. A myslím si, že když se tak ohlédnu, a já se moc neohlížím, tak jsem vlastně dnes úplně někým jiným, než jsem byla třeba v 18 nebo ve 20. A to neznamená, že jsem byla špatný člověk, ale byla jsem naprosto neskušená, byla jsem trdlo, dělala jsem hodně chyb a to bylo proto, že protože jsem nežila vědomý život. A to je dobře, protože jsem se měla co učit a postupně vlastně těma pádama na dno, v těch těžkých momentech, plných bolesti, právě přicházely tyto otázky. Proč jsem tady? Proč se mi to děje? Kdo vlastně jsem a proč musím pořád opakovat ty samé situace? A já jsem hledala odpovědi na ty otázky, hodně jsem četla, hodně jsem na sobě pracovala, chodila jsem i na terapie a myslím si, že je v pořádku chodit na terapie a není to žádná ostuda. Protože to je vlastně nějaký způsob seberozvoje a hodně se dozvíte o sobě, když máte dobrého terapeuta. Ne každý je ten správný. A taky jsem vyzkoušela hodně jako třeba věcí, které mi ne úplně pomohly. Prostě to je všechno součástí ty cesty. A dnes už asi trošku malinko vím ty odpovědi, ale ne úplně všechny. A dokážu si představit, že tím největším spouštěčem byly partnerské vztahy? Ano, my jsme se už tam v soukromí bavili spolu, že každá a každý máme svoje téma a moje osobní téma jsou určitě vztahy a závislost ve vztazích a ta touha po lásce. Taková ta na začátku naivní představa, že láska je navždy a napořád a ten princ na bílém koni určitě někde se objeví. A já jsem si musela projít vlastně změnou těchto představ a ujasněním si, že vlastně takhle to nemusí být, že to může být úplně jinak, že partner je svobodný stejně jako já a kdykoliv může odejít. A že ta svoboda v tom vztahu je strašně důležitá. A že to není o tom, že já teďka jsem někoho potkala, hrozně jsem se zamilovala a teď ho budu držet pevně, ať už nikdy neodejde a budu vlastně překračovat jak jeho hranice, tak i svoje. Protože závislost ve vztahu to není láska. Ona má samozřejmě několik podob, ta závislost. A jestli můžu říct, vy jste ve znamení ryb? Ano. A tak všeobecně rybičky inklinují k určitému snění, že si vytvoří nějaký sen o tom vztahu a ten by chtěli žít. No a ta realita často teda na ní narazí. Je někdy úplně možná opačná. No ale teď je otázka. Vlastně kde je začátek a konec určité závislosti? Ona má hodně podob. Já třeba znám páry, kde jsou oba dva na sobě závislí a moc si to užívají a moc jim to vyhovuje. Pak znám páry, kdy jeden teda
tak jako se rád odezdá v tom vztahu a tomu druhému to nesmírně vadí. Takže otázka je, jestli by třeba, kdybyste měla úplně jiný typ partnera, který by přesně tohle vyhledával, že mu dělá dobře, že jsou si navzájem odevzdaní a že prostě jsou prohlnutý téměř v jedno. To si myslím, že v pořádku. A netoužila jste taky potom? Já jsem potom vždycky toužila, ale ono to není možné, pokud já vlastně nemám sebe uzdravenou. Potom já, výborně. Potom já právě jdu do ty závislosti, která zdravá určitě není. Ono my můžeme být s někým, s kým nám je dobře a užívat si ten čas s ním, ano. Ale zároveň jsme úplně v pohodě, když ten partner odejde a jde třeba na 3 dny na ryby s kamarády. A je to v pořádku, má na to právo, je to úplně normální. A nezdravé je potom mu furt volat nebo ho nepustit. Jo? A myslím si, že vztahy můžou být jakékoliv a každému může fungovat úplně cokoliv. Dneska už jsou dokonce jako vztahy na takové úrovni, že jsou ve vztahu víc jak 2 lidi a lidi to prostě zkouší a funguje jim to, takže jako já neodsuzuju vůbec nic. Důležité je, pokud vlastně se cítíme v tom vztahu my dobře a necítíme se špatně, necítíme se zraněný a zároveň nezraňujeme toho druhého, který nám to, doufám, dokáže říct. Ale to všechno zase souvisí s tím přijít na to, kdo jsem, uzdravit se a tím pádem můžu vstupovat do nějakých zdravých vztahů, protože si myslím, že naším cílem všech je mít zdravý, plnohodnotný vztah. A určitě jste začala tím, že jste se ptala, proč vlastně, co zatím je, proč mám strach o to, že budu sama, že třeba se děje něco za mými záry, co já vůbec nevím a nechci, aby to tak bylo. Takže jste začala určitě strachy. Já jsem vlastně na to přišla zase tou cestou a těma terapiemi a pochopila jsem, že vlastně všechno začíná a končí v dětství. Mm-hmm. Přesně tak. Možná proto mám i 3 syny. A abych třeba začala ty věci dělat jinak, jako máma. Ale z této pozice už toho pochopení vůbec nikomu nic nevyčítám, ani jako neobvinuju za všechno to svoje dětství, jaké bylo, ale je tam ten klíč, ta odpověď k tomu, z čeho vlastně já mám strach. A je to tím, že jako holčička jsem byla přesně jako toužila, a to je jakoby přirozená naše potřeba dětí, cítit se v bezpečí, mít tu rodinu, to, ten bezpečný domov. A když tam nemáte někoho blízkého, nebo ten člověk na vás nemá čas, chodí do práce, což je prostě normálně přirozené, nebo jste v jesličkách, což bylo taky za doby našeho dětství naprosto běžné a normální, tak se vytváří prostě strach z opuštění. Mm-hmm, a u mě to vyvrcholilo, když jsem měla rok a půl. Měla jsem často zápal plic, což tehdy zase se vůbec nekoukalo na to, že nějaká psychosomatika nebo že děti nám tou nemocí něco vyjadřují, protože to neumí vyjádřit jinak. A navíc bohužel, dneska už je to lepší, s těma dětma ty rodiče nemohli být v nemocnici. Takže mě tam prostě nechali, museli mě tam nechat, dali nás do těch klecových postelí a vlastně ty rodiče nemohli ani na návštěvu. A někomu se zdá týden, to se nic neděje, prostě jako někdo nechodil, neříkal, nebyli tam ty klauni a nehovorili, maminka přijde, tatínek za chvilku přijde, nikdo tě tady nenechal, prostě nám dávali ty injekce, antibiotika a nazdar. No a já si to samozřejmě nepamatuju, ale spojila jsem si to i z vyprávění rodičů, že ty moje rodiče, když po týdnu přišli za mnou do ty nemocnice, tak okamžitě podepsali revers a odvezli si mě i s tím zápalem plic domů, protože jsem nemluvila a zase jsem musela nosit pleny, už jsem je neměla. A já si dokážu zvnitřnit ten pocit, že jsem měla jako stav, že už mě opustili a nikdy se nevrátí. A že tady vlastně zemřu v té klecové posteli, možná je to přehnaný, ale prostě a dokážeme si představit, jak ty děti jsou závislé na té matce. No, samozřejmě. A ono je i prokázané, že děti z kojeneckých ústavů mají potom jakoby takový ty změny na mozku a je velmi běžné od těch pěstounů, který potom si takovýto děti berou domů, že ty děti se jako lekají a děsí a v noci neumí usnout sami a bojí se, že ta blízká osoba odchází a už se nevrátí. Přesně. A bohužel
tohle bylo potom moje celoživotní téma ve vztazích, že já jsem opravdu se v noci budila, když šel nějaký z mých partnerů na záchod čůrat. Když jsem se bála, že vždycky jsem se lekla, kam jdeš. A ono to je vlastně srandovní a nestandardní, ale pro mě je to opravdu jako boj o život. Takový ten stav, že jako nemůžete dýchat. Blízký odejde a vy zůstanete sama, ano. Opuštěná. A dokud jsem vlastně jako ten stav a pocit neprozkoumala, tak jsem to pořád opakovala. A já jsem měla pochopit, proč se to děje a uzdravit si to. Takže jsem opravdu trénovala, jak někdo se učí cizí jazyk, tak já jsem trénovala usnout v té posteli sama, netahat si tam ty děti, nechodit prosit toho partnera nebo manžela, ať jde za mnou do postele, že nemůžu spát, což jsem jako běžně dělávala. A tím jsem ho vlastně otravovala, on měl na mě averzi a vlastně se to tak ten začarovaný kruh uzavíral a točil pořád dokola. A já jsem ho musela jednoho dne přetnout a naučit se pracovat s tou nezávislostí. Stává se, že v mateřství se tyhle zážitky otevírají a pak se umocňují. Taky jste to měla tak, že od prvního těhotenství se to zhoršilo? Mně se to naopak zlepšilo. Já jsem byla, jak jsem zjistila, že čeká miminko prvního syna, a jak jsem vlastně si prošla tím procesem, že jsem matka, mně se hodně jako to ženství zesílilo a já jsem se stala silnější, odolnější a já jsem jakoby cítila, neumím to pojmenovat, ale cítila jsem, že tady jsem správně. Tohle je ta moje pozice, jo? Že chápu, že některé ženy třeba tohle takhle nemají a mají jako jiné životní nastavení a je to v pořádku, ale já jsem cítila, že být mámou je pro mě to nejvíc. A to pouto s tím dítětem jsem si ještě víc jakoby bylo pro mě zásadní. Třeba můj první syn, já říkám s nadsázkou, že mě vyléčil z bulimie, protože já jsem, když jsem zjistila, že jsem těhotná, tak jsem přestala mít ty bulimické záchvaty a od té doby se mi to nikdy už neopakovalo. Takže taková ta silná touha, jsem tady pro někoho, konečně mám ten smysl toho života. A já teďka prostě udělám všechno pro to, abych se postarala o svoje děti a byla dobrou mámou. To je to nejvyšší nastavení, které jsem si mohla potom vlastně v životě přát. A nejkrásnější. Ale samozřejmě to neznamená, že nedělám chyby a že jsem nejúžasnější máma na světě. To jako tento pojem taky podle mě neexistuje, ale jsem autentická máma, která prostě umí i plakat a umí i nadávat a umí se i naštvat, ale umí se i omluvit. A vím, že pro ty moje děti a pro ty moje syny nejdůležitější jim dávat najevo tu lásku, učím je dávat tu lásku taky zpátky. Takže jsem dojatá, takže můj 13letý syn do dneška každý večer chodí a objímá mě, říká, že mě má rád, což je pro mě vlastně ten největší životní úspěch, že i ten puberťák prostě pořád dokáže říct mamince, že jí má rád. To je krásný. Vy jste určitě v prvním vztahu udělala tuhle zkušenost, nebo si prošla tou zkušeností. Když jste šla do druhého vztahu, určitě jste se do té doby rozhodla, že to budete dělat jinak. Že třeba s partnerem o tom víc budete diskutovat, o tom, když na vás přijde ten stav toho opuštění. Fungovalo to? Těžko říct, jestli to fungovalo. Na začátku to určitě fungovalo. A je pravda, že já jsem šla už s tou zkušeností z těch vztahů předcházejících a věděla jsem, co už musím dělat jinak. Takže to moje téma bylo přesně být sama sebou a být autentická. Takže hned na začátku jsem řekla, kdo jsem, a co ode mě může očekávat, jak to už mám nastavený a co asi nezměním a co potřebuju. Vlastně jsem tak jako otevřela tu duši a byla jsem od začátku v té intimitě, která je podle mě v tom vztahu zásadní, ale záleží s kým. Protože někdy se vám stane, že právě tím, že hned tak rychle někomu důvěřujete a otevřete svoje srdce a řeknete, tady mám repertoár svých strachů a zranění, tohodle se bojím, tak se může stát a někdy se to stane, že ten partner potom v nějaký fázi určitý to začne používat proti vám a začne těma vašima strachama manipulovat, začne vám tím vyhrožovat nebo vás tím zraňovat umyslně, protože ví, že to bude fungovat. Takže už jsem zase poučená do dalšího vztahu, pokud nějaký bude, že být trošku víc opatrnější a víc chránit sama sebe. A protože to zase souvisí s tou naivitou a s tou naivní představou, že všichni to přece mají takhle stejně jako já, že všichni jsou vlastně takhle, jako nechci říct hodný, ale
jako upřímný, nebo jako tak, co říkám, tak to myslím. Mm-hmm. Nemají to tak všichni. Všichni ne. Takže jste se rozhodla, jestli ještě do budoucna nějaký partner, tak si najdete takového, který s vámi ladí a vám vyhovuje. Kde budete moct být sama sebou? Sama sebou a určitě. A zároveň je velmi důležité téma hranic. A to už jako podle mě tak, jak se už znáte dobře, tak cítíte, kdy někdo jako trošku to jako tlačí a posouvá a vy se nadechnete a řeknete OK a děláte něco, co vlastně dělat nechcete. A můžou to být hlouposti, jako absurdní věci, jako vyhazování kytek, protože třeba tomu partnerovi vadí, nebo systém někde, že musíte věci dávat do nějakých komínků, i když vy to tak jako nepotřebujete. A jsou to potom, jakoby, je to o tom si říct, jako stojí mi to za to, je to pro mě jako něco, co nezvládnu, anebo prostě mi to za to nestojí, protože teďka je to třeba kytka a za rok to bude něco velmi zásadního, co už v tom vztahu dlouhodobým bude těžké si prosadit. Ale zase každý máme jiné téma, já mám určitě hranice a já se učím říkat ne a učím se jakoby asertivně a láskyplně říct, že se mi to nelíbí nebo že tohle dělat nechci. A pak je na tom partnerovi, jaký téma zase má on a jestli se ho to dotýká nebo má pocit, že nemá tu nadvládu nebo moc. Někdy to ty partneři mají, že potřebují se cítit silný v kramflecích, když vidí, že ta žena ustupuje. A samozřejmě opačně, že to mají i ženy na muže, to není, že všichni muži jsou dominantní a ženy submisivní, ale je to častější. Obzvlášť pro ty klady se přitahují, že jo? Tak pokud vy jste submisivní, tak... Já nejsem submisivní, já už ne. Já už ne, ale byla to určitá póza a určitá maska, kterou jsem hrála proto, aby nebyl v tom vztahu konflikt, aby byl klid, aby jsme se nehádali a už aby bylo všechno v pohodě. Takový, ono se tomu říká zametači. Jsem zametala a ty věci prostě potom jakoby vytěsnila, aby jsme se k tomu už nevraceli. Ale když zametete něco pod koberec, tak za chvilku tam bude boule a bude to tam vidět. Takže já už nezametám a prostě říkám nahlas, že mi je něco nepříjemný, ale zároveň očekávám a taky se často ptám přátel, partnerů, dětí. Trápí tě něco? Já vidím, že se něco děje, řekneš mi to. A ty lidi na to nejsou zvyklí. Oni všichni říkají, ne, nic, a nechtějí o sobě mluvit, nechtějí ukazovat, že je něco štve nebo trápí. A myslím si, že to je důležité mít tu komunikaci otevřenou v jakémkoliv vztahu, nejenom partnerském, ale i přátelském, i rodičovském, s maminkou, s tatínkem a tak dále. A ptá se taky někdo vás, jestli vás něco trápí? No... Jsem velmi, jakoby, mám takový jako výkřičník vždycky, že když se to stane, a říkám si, to je hezký, že když se na to někdo zeptá. A většinou to je kamarádka. No, jasně. Ale zase to je i opačně, že já, když se takhle ptám kamarádek, tak dostávám zpětnou vazbu. Já vůbec jako nejsem zvyklá na takovéhle otázky. Já vůbec nevím, co ti mám říct. Já jsem se vždycky ptala těch ostatních a mě se to nikdo neptal. Já myslím, že je na čase, aby se někdo ptal i tebe. Takže přesně. Ptám se a občas se zeptá i někdo mě a je to hezký. Vy jste napsala knihu, já ukážu na kameru, Prostor pro duši. Tím se samozřejmě určitě myslela nejenom svou duši, ale tak celkově tu ženskou duši. Hlavně ženskou, je to i ženská kniha, ale čtou ji i muži. Ale když někdo chce pochopit duši ženy, tak tady by mohl najít odpověď. To je ale velmi složitý, protože ty duše jsou tak různé, jsou. Z různých světů, koutů vesmíru, s různými zkušenostmi. To je pravda, ale určité zkušenosti máme všechny stejné. Mm-hmm. A vidím to podle toho, že mi píše opravdu hodně žen, a píšou mi velmi často a píšou mi vlastně tu nejčastější informaci a to je, já jsem si myslela, že píšete o mně. Mm-hmm. Nebo já jsem měla pocit, že mě sledujete, že to není možný, jak prostě úplně stejné věci se dějou i mně. A nebo stejné pocity prožívám já. Já jsem si myslela, že jsem jediná, že jsem divná, že tohle nemůže nikdo jiný pochopit. Takže sice jsme každý jiná duše, ale ty zkušenosti tady na Zemi máme velmi podobné. A co tedy máme společného, ty ženské duše? Máme společné to, že toužíme po lásce.
Toužíme potom, aby jsme tu velkou lásku dostali zpátky. My umíme dávat velmi, někdy až moc. Nemáme rádi konflikty, nechceme vstupovat do toho, do těch konfliktních situací. Umíme se omluvit i za to, co jsme neudělali, radši. Umíme hodně věcí odpustit, hodně věcí vytěsnit a velmi těžce se nám odchází. Radši vydržíme, i když je to pro nás těžké, i když je tam bolest, i když je tam zranění, tak držíme, dokud nepřijde už něco zásadního, jako je nemoc, nebo že nás ten partner radši opustí sám a odejde, nebo takový ten těžký pád na dno, kdy přijdeme o vše, co jsme měli a mysleli jsme si, že to je jistota a že to je to naše. Takže si myslím, že je vlastně i v pořádku odejít a nevědět, co bude. Odejít a třeba nemít nic, ale mít samu sebe. A věřit tomu, že to zvládnu, že to dokážu, že se postarám i o ty děti sama, že se zbavím finanční závislosti, že si najdu prostě práci. Že ono to všechno potom, když člověk riskne tenhle zásadní životní krok plný strachu a obav, tak se vždycky něco stane. Něco, co nám tu cestu nádherně otevře a udělá nás to šťastnější. Ale musíme ten riskantní krok, kdy jsme plný obav a strachu, opravdu udělat. V podstatě ta ženská duše je velmi silná. Je. Je dobrý si to uvědomovat, je velmi dobré se to uvědomovat, protože na první pohled to vypadá, že ta ženská duše je zranitelnější a možná bojácnější, ale ve své podstatě je nesmírně silná. Je nesmírně silná a ono to tak vypadá, protože my tam máme ty emoce a vždycky budeme mít. My jsme prostě emocionální bytosti. Ano. Je fajn ty emoce umět mít pod kontrolou a používat je tak, aby jsme jako vědomě, že teda dobře, teď je v pořádku se zhroutit a rozbrečet. A teď by se to teda úplně nehodilo. Ale to je všechno taky zase proces a učení. Ale ve výsledku, i když prostě jsme emocionální a prostě citlivé, tak ono nás to vlastně, ta emocionálnost a ta citlivost nás vlastně posiluje, protože umíme prostě to vybrečet, umíme to vykřičet, umíme to říct, ale třeba jako hodně mužů je uzavřených a nevyzná se v tom, co se děje, ale radši to skrývá a potlačuje, jenom že to je vlastně oslabuje, protože pak jednoho dne stejně přijde moment, kdy budou muset tu duši otevřít. A možná to bude v situaci, která se jim nebude zrovna líbit. Napsala jste ještě jednu knihu, Najdeš mě ve tmě. Tu tmu myslíte takovou, tu vnitřní tmu? Tma může být metafora na cokoliv. A tady konkrétně v té knize je to i na tu bolest, a na ten strach a na ten moment, kdy jsme v tmě, to je na tom dně. Jenomže já si myslím, že právě na tom dně najdeme to, co potřebujeme vědět. Přesně. Protože mnohokrát to tam nechceme vůbec koukat a vůbec to nechceme řešit a kdo by se chtěl koukat prostě na tu bolest v sobě. Ale ono je to zásadní, bez toho prostě nemůžeme jít dál, nemůžeme se zase posunout na další level v tom životě. Takže v té tmě najdeme tu odpověď, bych řekla. Myslím, že máme velmi podobné zkušenosti. A ono to nesmírně posílí člověka. Když se vlastně si sáhne úplně na to nejhlubší dno a tam vlastně objeví další svoji skutečnost, možná pravdu o sobě, nebo aspoň povědomí o sobě. Já jednou mluvila se svým terapeutem a on říkal, Vlastino, jsi na sebe hrdá. A já, jako za co? A on, no, že jsi to přežila, že ty jsi ta, co to přežila. A mně to přišlo vlastně, jako jsem se nad tím zamyslela a říkala jsem si, i když každý máme vlastně jinou zkušenost a každý máme to dno někde jinde, Ano. Tak... Je to opravdu transformující zkušenost, která je nenahraditelná, je esenciální, protože kdyby jsme žili jenom krásný, šťastný život bez jakýchkoliv problémů, tak vlastně jsme jako hrozně jednoduché bytosti, které vlastně jako nejsou ničím zajímavé, nemají žádný charisma, nemají tu hloubku v těch očích, nemají ty vrásky od toho smíchu, ale i těch slz a pláče. Já si myslím, že ta duše je krásná právě tím, čím si prošla. Pro mě jsou i víc zajímavější ty lidi a inspirativnější, kteří si prošli opravdu něčím zásadním. A proto se točí o nich filmy a píšou se o nich knihy. A proto vždycky jako tak dokážeme s otevřenou pusou poslouchat lidi, kteří prožili třeba koncentrační tábory. Jsou to prostě věci, které jsou těžké, ale hrozně jako inspirativní.
a hrozně důležité, protože ty lidi jsou prostě úžasní. Takže děkujeme vlastně za každý smutek a za každou bolest a za každé dno, protože tam je přesně ta naše duše, tam je vidět ta naše duše a to, kdo jsme. Ano, a tím se vytváří i naše osobnost. Ano, přesně tak. Přesně tak, takže já třeba příklad žena, která se rozvede a má pocit, že skončil život, tak najednou zjistí, že začíná žít život a začne dělat věci, které vždycky chtěla, ale třeba partneri říkal, že to prostě dělat nemá, protože na to nemá, protože to nikdy nedokáže, protože prostě je třeba hloupá nebo vlastně jako neskušená. Ale když prostě v sobě najdeme tu sílu a ty věci budeme dělat, ty, co nás naplňují a ty, co nás baví, tak rosteme. A vlastně jsme, a hlavně jdeme k tomu štěstí vnitřnímu. Mm-hmm. Protože to naše vnitřní štěstí je o tom, že jsme prostě autentičtí a že děláme to, co chceme dělat a že děláme to, co nás baví a co nás dělá šťastným. A to je jedno, jestli jsme zrovna ve vztahu nebo sami. Takže byste definovala vnitřní štěstí to, že žijete sama sebe a žijete to, co vás baví? Jedna z věcí a zároveň nelžete sami sobě, a nežijete lživý život na sociálních sítích a před těma partnerama, že si jako hrajete na někoho, kým nejste. Ono to je hrozně vyčerpávající. Pak někdo stejně přijde a odhalí vás. Takže jako celoživotně předstírat, že máte falešné já a že jste jako sebevědomí, přitom uvnitř se klepete a máte pocit, že všichni přece musí poznat, že si nevěříte. Je hrozně vyčerpávající. V tom strachu, kdy budu odhalena nebo odhalen, že? A stejně to jako na to ty lidi, když jsou potom zkušený a empatický, tak zjistí, že to tak není, jak to předstíráte. Takže je velmi důležité podle mě být uvolněný a prostě klidně přiznat svoje chyby, protože všichni máme chyby a zasmát se sám sobě, humor strašně pomáhá mně teda osobně umět si udělat ze sebe legraci, nebrat se vážně a říct, co opravdu cítím. Jak jsi sama řekla, je krásné být autentická. Ano. Je důležité být autentická. Ano. Což znamená, je to nejděsivější pro někoho říct, já tohle neumím. Nebo já jsem tohle nikdy neskusila. Já mám strach. Já se bojím být sama. Jako říct to někomu, třeba nejdřív tomu nejbližšímu a pak postupně to říct i sama sobě a přiznat si to a něco s tím dělat, hlavně ne, že v tom budu prostě v tom strachu celý život, protože mám strach být sama. Prostě to zkoušet a vstupovat do těch situací. Strachu se zbavíme jedině tak, že ty věci budeme zkoušet, že se k ním budeme přibližovat. Ano. Ale nikdy se toho strachu definitivně nezbavíme, protože to není normálně. Jediný, kdo se nebojí, jsou psychopati a to my nejsme, že jo. Takže... Dobře, ale pak už je to takový určitý reflex na situaci, ale už to není ten patologický strach. Ano, strach, ano, přesně. Mm-hmm. Jako samozřejmě strach je důležitý, aby jsme nevstupovali do úplně životně ohrožujících situací, ale třeba i strach z pavouku se dá velmi rychle vyléčit. Když prostě k tomu pavouku budete postupně přibližovat se a zjistíte, že vás nezabil, naopak vy, že ho zabijete vy, ale není to důležité ho zabíjet. Já už dneska dokážu pavouka chytit a dát ho ven a říct, tak běž pavoučku, že si s ním povídám. A kdysi jsem taky ječela, když jsem viděla pavouka prostě na stěně. Čili pro vás byla jedna z nejlepších cest, jak překonat strachy, krok po kroku. Ano. Řeknu to na jiném příkladě. Vzpomněla jsem si na ně, když jsem si tady pudrovala obličej. Říkala jsem si, tak před 2 lety, když bych byla v takovémhle dlouhým rozhovoru, celkem otevřeným a intimním, na kamery, 3 dokonce, tak bych se musela něčím uklidnit. Něco si, já nevím, jako prostě klidně čtvrtku neurolu, prostě uklidnit se, abych se neklepala, aby se mi netřásl úsměv, abych prostě jako to zvládla. Dneska nic nepotřebuji, jsem úplně v pohodě, nic se mi neklepe. A je to proto, protože jsem ty rozhovory absolvovala, neodmítala jsem je. Nebo jsem se strašně vždycky bála moderovat. To jsem říkala, já a moderovat nikdy, co bych jako říkala, nebo jak bych to zvládla, to musí být člověk improvizovat a být jako v pohodě. A já teďka s tím, ještě se mi klepe ruka, vždycky jsem ty nabídky odmítala. No a jednoho dne, to bylo asi před 2 měsíci, zase jsem dostala nabídku, no to vždycky jakoby vstupuje do toho života, protože to máte zkusit, tak jsem řekla, dobře, já to zkusím. No a bylo to úplně úžasné, bylo to skvělé. Já jsem zjistila, že se vůbec nevím, čeho jsem se bála, že člověk prostě je v pohodě
a vlastně to nebere tak vážně a vlastně počítá i s tím, že to nebude dokonalý a že se třeba i strapní nebo prostě udělá nebo přeblet. Přeřekne, no, přesně. Ale to, jako to je normální. Tak, je to normální a je to právě autentický. Takže už se nebojí moderovat, už můžou chodit. A já si myslím, že budete úžasná moderátorka. Jo, děkuju, ale není to moje ambice, ale máte tam tu už hloubku. Nemám ten strach. Je to vždycky o té hloubce, že? Asi určitě. O tom, o pozornosti na toho, na diváky nebo na toho partnera, kterého vyspovídáváte, nebo člověka. A je pravda, že po tom rozhovoru jsem byla úplně energeticky vyčerpaná, že jsem dělala takový pozornosti stoprocentní, aby mi nic neuniklo, abych se správně zeptala. Že je to prostě jako fakt náročná disciplína, respekt. Já bych ráda ještě ukázala divákům vaši třetí knihu, Sama sebou. Za mě je to nejdůležitější, co se tady máme na zemi naučit, co se vůbec máme naučit. Nejdřív vůbec pochopit, kdo jsem, a pak se stát sama sebou. Mám pocit, že to je nejenom na jeden život, na několik životů. Kdybyste tak jako mohla odfajfkovat, kolik procent si myslíte, že už jste sama sebou? To už je taková terapeutická disciplína z KBT, kde přesně jsou takové ty tabulky. A na kolik procent cítíte? Já nejsem moc na ty čísla. Jak jste s tím spokojená? Tak řekněte mi, jestli jste spokojená s tím, dobře. Jak moc jste sama sebou. Já si myslím, že jsem velmi blízko a vlastně já jsem sama sebou. Spíš to je o nějakých určitých situacích, nebo někdy před některýma lidma ještě vlastně cítím, že se chráníte. Že se chráním a že to je dobře. Ale víc, já si myslím, že můžu být sama sebou, i když nejsem otevřená jakoby, a zranitelná úplně. Protože já vlastně bych to řekla jinak. Je důležité mít sama sebe na prvním místě. Tím pádem já dokážu mezi lidma, kterým důvěřuju, být naprosto bláznivá a veselá a tančit na stole. Ale zároveň, když jsem v prostředí lidí, které neznám, tak to vlastně dělat nemusím. I když jsem já autentická vlastina ta, která tančí na stole, ale nemusím, protože se chráním, protože jsou tady lidé, kteří by to mohli zneužít a je vlastně v pořádku se i do budoucna jakoby mediálně prezentovat víc jako tak, že se budu chránit a nebudu všem říkat, jak to mám, s kým žiju, s kým nežiju, protože to taky v pořádku. Mám se na prvním místě a chráním sebe. Ale zároveň to neznamená, že jsem uzavřená a nekomunikativní. Je to jenom prostě o tom víc naciťovat samu sebe a cítit, kdy to je bezpečné a kdy to není bezpečné. S vámi naprosto souhlasím. Takže určitě radíte mnoha ženám, aby se nebáli být sami sebou? Ženám radši nic neradím. A nerada radím. Ani v mých knížkách vlastně jako neradím. Ale popisuju svoji zkušenost, která může někoho inspirovat, ale nemusí. A nejsou to ezoterické knihy, i když jsem si prošla i takovou fázi, že jsem hledala odpovědi i v té ezoterice a vyzkoušela jsem opravdu všechno, tak jsem zjistila, že to je pro mě ta cesta lepší, taková ta reálná. I když zase si říkám, že už zkoušet všechno nemusím a už bylo vyzkoušeno toho dost a teď je fajn si to spíš jako tak jako užívat ty zkušenosti a víc si sklidnit ten život a být tak jako v prostor pro duši, v prostoru pro svou duši. Nádhera. Vlastně no já jsem si všimla, že máte na sobě nádherné šperky a taky jsem se vás před natáčením ptala, odkud máte tak krásné šperky, že bych taky měla zájem. Ano, máme s kamarádkou Zuzkou značku šperku Ador a děláme vlastně neopracované takovýto ro polodrahokami, drahokami diamanty. A vlastně to tak vzniklo, když jsem já měla jasnou představu, jaký chci zásnubní prsten, chtěla jsem neopracovaný morganit. A nikdo mi ho, zaprvé jsem ho tady nikde nesehnala, že by to někdo dělal a nikdo mi ho ani nechtěl vyrobit. No, takže jsem si jako řekla, že tohle je prostě přesně výborný business plán, dělat věci, které tady nikdo ještě nedělá. A teď jsem už ověšená šperkama a budu víc a víc, protože to je fakt závislost, že už nekoukáte na cizí šperky, protože si vyrobíte přesně to, co chcete nosit
A opravdu máme i klientky, které mají 16-20 kusů našich šperků, že to je opravdu láska na celý život. A jsou to zlatý šperky, které vydrží celý život. Neděláme pozlacený ani stříbrný, takže to je opravdu klenot. A děláte i na zakázku, že by třeba někdo vyslovil své přání, že by chtěl takový či onaký kámen? Děláme jenom na zakázku. Dokonce? Je to tak lepší, protože každý má nějakou jasnou představu. Někteří například ne, ale jako dopomůžeme nějakou inspirací. Ale vždycky je lepší, když si to člověk vlastně celý jakoby vytvoří sám. Pak má z toho ještě větší radost, že to je prostě jako jeho návrh. A někdo chce prostě jeden kámen, někdo chce pět, někdo chce červené zlato, někdo chce bílé. Takže je vždycky lepší, když celý ten proces od začátku, od výběru kamenů procházíme s tím klientem a ten klient si ten šperk od začátku vlastně jakoby vybere sám. Čili si to může i sám navrhnout? Může. Jsou lidi, kteří to mají jasnou představu a ví, co chtějí. A jsou lidé, se kterými sedíme třeba hodinu a přikládáme ty kamínky k sobě a pak máme pět možností a nevíme, který, tak potom zasahuju většinou já a řeknu, tohle je nejlepší. Jsme na Instagramu a na Facebooku, ale kamenný obchod nemáme, protože ho vlastně nepotřebujeme tím, že vždycky je to na zakázku, tak bychom tam ani neměli co prodávat, protože když uděláme třeba, já nevím, 5-6 kusů jen tak jako volných, tak je to vždycky hned pryč. Rozumím. Protože jsou tady muži, muži, kteří se zasnubují nebo nakupují dárky na poslední chvíli. A ona výroba těch šperků trvá 2 měsíce. Takže když někdo opravdu přijde, že zítra potřebuje se zasnoubit, tak máme vždycky tak jeden prsten v záloze a ten padne přesně pro toho muže, který si myslí, že to je takhle jednoduché. Já bych vám chtěla poděkovat. Děkuju. Za odvážný a upřímný rozhovor. No a přeji vám hodně štěstí, hlavně to štěstí. A vnitřní radost a ať jste stále tak nádherná a inspirující žena. Děkuji moc. Rádo se stalo. Děkuji za pozvání. Rádo se stalo.